Přesadili tam asi nových videa, dneska se podíváme na náš hezký farmařící Rancher simulátor, kde máme málo penízku, půjdeme si pro další klíče. Máme málo všeho, hlavně růžových kortů, máme nejméně. Potom si koupíme nějaký tady vylepšení, teď nás čeká jediný sežrat víc jídla. A kouknout se, co se tady změnilo. Měnilo se to, že tady těhle jsou dány dohromady. A tady máme spoustu růžových. Takže jo, pokud si dobře pamatuju, tak bych měl vědět o jednom, který ho teď naštívíme, měl by žrat fruity. A ano, měl by to být. Ne. Hnedku, ne. Kouzek. Šulda. Když jsi to otevírat tady nebo to, ale doma až tady. Templu. Tady jsem já třeba úplně poprvé u templu. Tady to něco chce. No je hezký, že jsem si semka otevřel vchod. Ale nemůžu tady nic dělat. A teď nevím, jestli to chce plorty, anebo to chce to. Já si růžový plort se mám dát. To modrý. No a tak jako. Vyhozený zbytečně klíč. No nic, jdem koupit ty laboratoře, protože tohle na prd. U ní. Ticho. A teď si to fajtím jak půňa, RPG, bum bum. What are you? A já teď. Čupu, takil, pentakil, hexakil, heftakil, bum bum. Ahoj, světluško. Ten teleport je daleko. Jo, a tady to prostě nezlítneš.
No. Caramba, volante! Musíte ještě najít koho teda. Tady budu moct přežít tady až na konci a tady bude chtít to maso. Tím si otevřu jedné z dveří. A tam je jako rokový, jo, to by se dalo. Ale jebe mě to. Ale teďkon se jdem kouknout, co tady máme teda. Hello cave. Tak, cave za 1700, easy, wow, tady se dá totiž pěstovat spousta světlušek. Když máme ještě 12 000, tak koupíme potom ten další. Tady bude taky portál, který nemůžu používat, protože je to vzdálených končin. Hustý tamhle něco. Tam se potom kouknete, jdeme koupit laborator. Dá se koupit z téhle strany? Nedá. A tady máme háčko, kde jsme si chtěli náhodou prečítat. On vidíš tam. Tady další portál. Jedna z předposledních věcí je skleník 10 000. Můžu jít aspoň opravdu. Wow, musíš dát porty. Bys mohl dát trail. Se může kupovat další věci. Pink slime lab. Tady. Drevo tam do. Kolik máme nějakých portů? Kde je háčko? Nemám porty, já si vím. A jo. Co to je, nejlíp na orzeň.
Audi pičo, vole. Voda, jaké jsi skurvené. No, jde. Konečně mám to, co jsem chtěl. Veď kvůli tudy, jeď do něj. Pustíme tudy. Kvůli se určitě dostanu. Už vypadá, jsem bál kráčet. Portal domů. Yes. Chlip, chlip. Nezajím. Tak máme další hantry. Máte jedinou možnost se zachránit v portálu. Očividně jak se to má problém. Mě budu srát antra. Máte rozdat tím jídlo, jo, máte. Máme nějakých. Tečko, je, hele, tady. Nemám co, sorry. Jdeme pro radiační, ať máme konečně radiační.
Jelikož jsem si neskontroloval, jestli nahrávám, a celou dobu jsem nenahrával, za poslední dobu jsem si myslel, že jsem to stopl, tak jsem našel radiační. Dovedl si je sem. Po druhé ukončit. Lortíčky. Udělal jsem si tady farmu tady na radioaktivní halkry. Nějaký angry. Kdo ten angry? Ale tady co? Jo, jak už jsem zelenináře, tak je musím dávat zeleninu. A, tak jo. Dole jsem si udělal další dvě zahrádky zeleninový, takže budu mít pro ně dost jídla. No, tady tímhle jistě jsou kurážci. Lordroví. Něco dostanou. Kam jdou časem něco. Takže ještě jedno. Díky za sledování u dalšího videa. A zatím čus. Konce.